Dobře, i na přehozu. Ta rychlost je obrovská a bohužel vymyslí je před koní. A dokonce nemá kolem mimo tráť. Nakonec to ještě zvládá, doufejme, že to vykočíruje. Hrké momenty určitě zažívají. Poslední kvalifikace, startovní číslo 24, Michal Soska. Michal Soska jede na vypůjčené moze a už v předchozí kvalifikační jízdě předvedl, že se během opravdu pár desítek metrů s tímhle autem dokázal zžít a teď se nám představuje v tom nejlepším světle. Je zapotřebí ocenit jeho výkon, protože je tu takovéhle výkon na vypůjčené R30C od Alexandry Fial. To je úctyhodný výkon. Jedním kolem mimo tráť, ale to by neměla být ještě nula. Jarek využil výborně celou šířku trati, i když ty jednu chvilku jsem to sám napnutý, jestli to ukočíruje. Opravdu neuvěřitelný závodní speciál. Hrad si opravdu opanoval to startovní pole, dostal se až do úplného finále. Ale bohužel se jim nechce bude daří Brně. Rovná jízda. Byla zatažena takových 30 metrů. Škoda, Vyšislav Jerzy. Český litrový agregát, zeměňovaný kompresor, no a na startu je připraveno rodinné kombi BMW. Mostě na Autodromu Mostě. Davide,